za tmy v neděli, jedu kam si kázat. Pěkně vítám všechny diváky u další mini bohoslužby. Milost Pána našeho Ježíše Krista, láska Otcova a přítomnost Ducha Svatého, ať je v tuto chvíli se všemi námi. Amen. Mé jméno je Filip Boháč a jsem farářem v Opatově na Vysočině. Dnes je neděle 12. dubna a je veliká velikonoční neděle. Jestliže jsem v předchozím videu povídal, že Velký pátek je svátek smrti, tak velikonoční neděle, to je svátek života. Je to svátek přemožení smrti, odkrytí jejího selhání. Připomínka toho, že, jak říkal apoštol Petr ve Skutcích, smrt ho nemohla udržet ve své moci. Dnes začnu to svoje povídání trochu jinak. Mám tady sebou knížku, kterou vydal Stephen Tompkins. Jmenuje se Stručné dějiny křesťanství. A přečtu vám několik věcí jejího úplného začátku. O něco méně než před 2000 lety se v římské provincii Judea objevil muž, který tvrdil, že je učitelem seslaným od Boha. Mnozí Židé opustili své domovy a povolání a následovali jej ve víře, že je Mesiáš, jejich dlouho očekávaný zázraky činící vůdce. Byl však popraven Římany, vládnoucím nad Judeou, a jeho žáci byli rozptýleni. Tento neúspěšný prorok se jmenoval Teudas. Nebyl to jediný domnělý Mesiáš té doby, jistě víte i o jiném. Ve skutečnosti jich byla hezká řádka. Všichni vyvolali místní neklid a téměř všechny čekal hrůzný konec. Ježíš Nazarecký nebyl vůbec nejznámějším prorokem své doby. Je nejslavnější ze všech lidských bytostí, protože se k němu dnes modlí 2 miliardy křesťanů, ale z doby jeho života se o něm nedochovala jediná písemná zmínka. Judea byla zapadlým koutem Římské říše. To, co dělali tamnější rabíni, vůbec nevyvolávalo pozornost nežidovského světa. To, co odlišilo Ježíše od ostatních popravených mesiášů, bylo zmrtvých vstání. Zmrtvých vstání. Zpráva o tom, že si tentokrát smrtka ukousla příliš velký sousto, který zahubilo. Evangelia vznikala docela brzy. Markovo evangelium vzniklo zhruba 20 let po Ježíšově smrti. V době, kdy žilo ještě hodně přihlížejících, hodně lidí, kteří byli přímo u toho, hodně úředníků, veřejných činitelů, rabínů, jeho odpůrců i příznivců, byli určitě připraveni zpochybnit různý smyšlený zprávy, které by se do toho mohly vloudit. Fiktivní a značně upravený příběhy by mohly vzniknout jedině tehdy, když by očití svědkové a jejich děti a vnoučata už dávno nežili. Když byl apoštol Pavel ve vazbě a byl předvolán před Heroda Agripu, před krále, tak mluvil způsobem, který naprosto samozřejmě předpokládá, že se o tom ví. Skutky 26:26. Vždyť král to všechno zná. A proto také k němu mluvím otevřeně. Jsem přesvědčen, že mu nic z toho není neznámo, vždyť se to neudálo někde v ústraní. Ti, co Ježíše slyšeli mluvit po vzkříšení, by se těmhle zprávám vysmáli, kdyby to tak neproběhlo. Ježíš byl teda jiný než falešní mesiášové, kterých bylo tehdy dost. Předchozí video jsem zakončil tím, že smrt je definitivní konec prvního dějství. Jo, všichni tam musíme, ale podívejte se, jak se s tím vypořádal jeden kolega husický farář na billboardu. Jo, všichni tam musíme, ale ne všichni se toho musíme smrtelně bát. Tohle taky patří do úmyslu velikonočních událostí. Vzpomínám si, že nám ve škole říkala paní učitelka, že tam, kde mají růst rostliny, aby se jim dařilo, tak musí být dobrá půda. A ta dobrá půda vzniká tak, že tam něco hodně dlouho umíralo. Tam, kde má být život, předcházela smrt. A že tohle je to pořadí.
V Janově evangeliu říká Ježíš: Amen, amen, pravím vám, jestliže pšeničné zrno nepadne do země a nezemře, zůstane samo. Zemřeli však, vydá mnohý užitek. Tak jako semínko, který v sobě obsahuje život mnoha dalších, tak aby k něčemu bylo, musí padnout do půdy, musí se rozpadnout, zemřít, aby to dalo život něčemu dalšímu. Takhle máme teda nahlížet na Ježíšovu smrt. Konec konců příroda nám tohle chce připomenout každý rok. Připomíná to tím zázrakem znovuzrození. Jakoby nás Bůh chtěl skrz ten přírodní cyklus nějak povzbudit, nějak upozornit na evangelium. Věčný evangelium o znovuzrození zvěstuje sama příroda. Taky proto Velikonoce slavíme na jaře. Na jaře, kdy končí vláda tmy, vláda zimy, pustiny, kdy už se dá jít ven, kdy ptáčkové cvrlikají, začíná být teplo, to, co bylo v zemi, tak zase vylejzá ven. Je to velký přírodní žalm. Tím údolím stínu smrti, temného pátku, prosakují paprsky jitřního slunce neděle. Připomíná mi to jednu scénu z Tolkienova Pána prstenů ze dvou věží, kdy hrstka Rohirů s králem Theodénem, Aragornem a ještě dalšími brání v údolí hrad. A když se rozhodnou, že vyjedou na koních přímo do obrovský přesily těch černých skřetů, jako takový poslední gesto, tak se vysoko na horizontu údolí, ukáže Gandalf, bílá postava na bílém koni. Tu beznadějnost, tu těžkou temnou situaci, temnotu bitvy najednou protká paprsek světla a na ty zděšení skřety se z hory valí nečekaná pomoc kdysi vyhnaných vojáků a sluneční světlo mají v zádech. Možná, že potřebujeme sami umřít. Nebo něčemu odumřít. Možná, že tohle potřebujeme, abychom mohli dostat dar novýho začátku, aby přišlo nový jaro. Možná potřebujeme být vysvobozeni od sebe samých. Potřebujeme, aby nás někdo zachránil před námi. Znáte trošku tyhle myšlenky? Já potřebuju, aby mě někdo zachránil od úhlavního nepřítele, který mi strpčuje život, od Filipa Boháče. Bůh nás učí umírat. Učí nás taky věcem, sklonům, kdo ví čemu, odumírat. Učí nás nechávat nějaký věci za sebou. To, co je starý, špatný, co stejně nemá budoucnost. Abychom mohli přijmout dar začátku, jara, světla, znovuzrození. Jestliže symbolem Velkého pátku bude kříž, tak pro mě osobně je symbolem naděje a vzkříšení další křesťanský symbol, a to je kotva. Je v ní taky kříž a dole má ty háčky, aby se mohla za něco chytit. Bůh nás učí něco opouštět, na něčem neulpívat. Od toho máme zvednout kotvy. Jenže smyslem kotvy, co dělá kotvu kotvou, není to kotvu zvedat a pořád něco opouštět, pořád utíkat dál, nechávat úplně všechno za sebou. Smyslem kotvy je právě zakotvit. Proto je kotva kotvou, abychom mohli kotvit na něčem pevným, na tom, co je důvěryhodný, co nás miluje, co nám pomáhá, aby jsme neodpluli, když fouká vítr proti nám, nebo když je bouře. Kéž je pro nás zpráva o Ježíšově vzkříšení zprávou o našem vzkříšení. Kéž je zpráva o novém jaru života, o smrti jako o přestupní stanici. Kéž je pro nás kotvou naděje. Amen. A jako modlitbu i požehnání zároveň vám na louce před naším farským kázkem přečtu několik slok písně z evangelického zpěvníku. Ta písnička pochází ze 17. století, jmenuje se Krásná je modrá obloha
a je to jedna z mých vůbec nejoblíbenějších. Víc nežli smutek loučení je jenom tichý hlas, který náš život promění a neopustí nás. Ten tichý hlas nám zvěstuje, že život má svůj cíl a kdo v životě miluje, u Boha zvítězil. Zvítězil, i když umírá a jde vstříc setkání, nový věk se mu otvírá a píseň nová zní. Dej Bože, ať umíme přát všem lidem kolem nás, tu sílu, kterou mít a znát, nás naučil tvůj hlas. Hlas, který přišel na zemi a zazněl na kříži. Hlas, k němuž všechno stvoření nevědouc vyhlíží. Krásná je modrá obloha, je zázrak pod ní žít. Písněmi ten dar od Boha můžeme vyjádřit.